Špatné rozptylové podmínky a smog trápí už téměř celou Českou republiku. Před pár hodinami byla regulace vyhlášena i ve Středočeském kraji. Situaci sleduje kolegyně Zuzana Směšková. Pražští kriminalisté odhalili podvod, který může mít nedozírné následky. Podle prvotního vyšetřování jezdí ve středních Čechách až několik stovek aut bez platné technické kontroly, přestože za ně řidiči zaplatili. Stopy směřují k jednomu autobazaru v Kladně, který měl technické kontroly zprostředkovávat. Podle kriminalistů však vozy na kontrole ve skutečnosti nebyly a doklady o tom jsou padělané. Zimní lyžování se prodraží. Ekonomové radí kupovat zájezdy raději už teď. Některé cestovní kanceláře se totiž s největší pravděpodobností od ledna nevyhnou zdražení. Je to kvůli krizi v eurozóně a následnému oslabení koruny. Tak a teď mám pro vás připraveny další rychlé zprávy z domova. Prezident Václav Klaus dnes přijal z rukou premiéra Petra Nečase demisi ministra průmyslu a obchodu Martina Kocourka. Ten rezignoval minulou středu, když nedokázal věrohodně vysvětlit původ 16 milionů korun na účtu své matky. Jméno nového ministra premiér zatím tají. Luboš Lacina, který v loni v březnu úmyslně vytlačil auto z dálnice D1, půjde definitivně na 5 let do vězení. Nejvyšší soud zamítl jeho odvolání a potvrdil tak původní rozsudky. Vůz, který tehdy Lacina vytlačil ze silnice, se několikrát přetočil přes střechu. Řidička i spolujezdec jako zázrakem přežili. Zaměstnanci a členové představenstva společnosti letecké služby Hradec Králové se měli v objektu tamního letiště bezplatně čerpat naftu do svých aut. Mezi nařčenými je i poslanec za ODS Pavel Staněk. Vše odhalil audit, který se nechalo udělat nové vedení města. Zloděj, který se v Šumperku vloupal střechou do obchodu, byl dopaden. A to i s velkou částí lupu. U sebe měl asi 20 kg stříbrných a ocelových šperků. Za krádež vloupáním a poškození cizí věci mu hrozí až několik let ve vězení. Gorilý sabeček Tano, kterého jeho matka Bikira nepřijala, dnes dopoledne dorazil z pražské zoologické zahrady do německého Stuttgartu. O mládě během cesty pečoval veterinář a dokonce i dětský lékař z motolské nemocnice. Ve stuttgartské zoo by měl Tano dostat adoptivní mámu. Armáda dnes v akci poprvé ukázala nové útočné pušky Bren. Ty postupně nahradí více než 50 let používané samopaly vzor 58. Na Libavé s nimi v současné době cvičí elitní vojáci, kteří si je na začátku příštího roku odvezou na misi do Afghánistánu. Vážné dopravní komplikace způsobila večerní nehoda kamionu na silniční trase ze Slavkova do Brna. Kamionu s mnoha tunovým nákladem cementu praskla za jízdy přední pneumatika. Řidič skončil v příkopu. Tak a teď se pojďme ve zkratce podívat na zprávy ze světa. Soud v norském Oslu rozhodl o prodloužení vazby atentátníka Andersa Breivika, který v červenci chladnokrevně postřílel 77 lidí. Jednání bylo poprvé veřejné a řada přeživších i pozůstalých si ho nenechala ujít. Breivik chtěl při slyšení promluvit, ale soudce ho umlčel, protože se zatím nerozhodovalo o vině. Australská protidrogová policie zadržela jachtu, v jejím štrupu pašeráci převáželi kokain v přepočtu za 1,25 miliardy korun. Zatkla 4 Španěly. Na jachtě do Austrálie připluli z ostrovního státu Vanuatu v Oceánii. Nová britská jaderná ponorka Astute v Mexickém zálivu testovala odpalování raket Tomahawk. Zkoušky předchází jejímu ostrému nasazení, se kterým se počítá příští rok. Nová ponorka je schopna nést nejvíce zbraní z celé britské podmořské flotily. Americká armáda opouští paláce Saddáma Husajna v Bagdádu, kde měla během svého nasazení v Iráku velitelské základny. Vojáci vyklízejí také svou největší základnu v zemi Victory Base, kde stála i cela pro Saddáma Husajna v době procesu s ním v roce 2005 a 2006. Armáda oznámila, že záchodovou mísu z cely umístí v muzeu vojenské policie ve Spojených státech. Po měsíci se záchranným týmům podařilo odčerpat veškerou ropu z nákladní lodi, která uvízla u břehů Nového Zélandu. Vyprošťovací práce má zjednodušit speciální jeřáb, který náklad vyzvedne. Loď je stále ve velmi nestabilní pozici. Po kompletním vyložení má být odtažena do přístavu. Při havárii do moře uniklo 350 tun ropy. Krásný domácí mazlíček. Teď mám pro vás ještě pozvání na web TN.cz. Tam najdete akty, které zveřejnila komunistická zastupitelka z Jindřichova Hradce Vendula Kroupová. A to už je z nočních televizních novin s datem 14. listopadu vše. Těším se na vás opět zítra u televizních novin. Pěkný večer a dobrou noc.